kolik tam máš, ale 170, to směla i víc, vi? No. Ne. Tak zkus ještě jednou, zkus to ještě jednou. Tak schvál, hele, podívej. 196, dobrý. Musíš se pořádně rozeběhnout. Tak já jdu z druhé strany, jo? Se nám nabrám, už se nahoru. Jaký jsi bagrista, dobrý? Nebudeš bagrista náhodou? Co? Jak se to vládá? On se zkoušel. Máš to tam namalovaný. Tak nám něco zabubnuj. To je dá to bylo. A ještě se mne nabourala. No, to teda je dobrý, hele. Tamhle je ta sopka. Jo. Podívej se na mě. A já musím být řidič. Jasně, musíš koukat na cestu, řidič musí koukat na cestu. Já musím dobře, kam jedu. Jo, dobře, no tak jo. Se koukám tady a ty zvířata, hele, tady je žirafa, tamhle je buvol. No. A tamhle nevím, jestli to nějak vytačím. Tak jo, tak doufám, že dojedeme dobře. Já, ne, nevypívej, já chci, aby si to natočil celý. Jo, chceš, abych to natočil celý. Já. Jak pojedeš celou tu trasu. Já. Ty, prdio. Jo, jo, ale to jsou teda tady cukance, viď? Tady to nevidí, opravdu do vás vidíte, takže můžu jít po prostředku. A to je super. Ale, a jeď tady doleva, jo, jeď doleva. To je taková prodlužka trošku. Ať si to trošku užijem. Ale tygra, kozy, přesně. No vidíš, a vytočila jsi to krásně, už jsi šikovná. Ty už normálně budeš moci dělat papíry na auto snad. Když se projde rychle, tak tamhle je nějaká pomalá. Aha. Tady oslík. Rychleji. Neumí jet rychleji. No to umí dobře docela skákat, viď? Docela to s náma klepe. Jako tygr. Ale my nemáme tygr.
máme tygra. Ale jak se rychleji. Já musím počítat s tím, že to auto je přece jenom další, tak aby nebouhralo to vzadu. No to je pravda. Všechno musí správný řidič takhle mít vymyšlený, aby nikde nic neodřel, víš? Aby auto nehabarovalo. Aby nikde nebouhral na další auto. No přesně, a hlavně tady, aby sundal nohu z plynu včas a potom zaprskil, jo? Víš, kde je ta brzda, jo? Tak sundat nohu z plynu. Dobře. A zaprskit. Tak. Paráda. Nestrpeně. Jede pomalu, vidí traktor, no jo no, jako na silnici. Nedělej blbosti. Jedeš na plný plyn, no moc to nevypadá, člověče, hele, podívej. Šup, a už tě předjíždím, a už tě mám. Thank you.
Ježiš, člověče. Wow. Nenarazíš.
Ahoj.